Tak, kurka. No ty nic nerobíš, že? Pojď sem. Zivni si. Vtedy nosíš si. Kamo. Ona tě nehodí. Já se bojím, ale počkej. Já to mám. Taká vrtule. No, jo. Teď tě mají úplně rádi. Pojď tak. Kdo to dostane? Oni se umí dělit. A už tě mají rádi. Já to tam sebou. No skoč na ní, počkej, to budu eroticky zabět. Pojď. Tam napadni, ono se pojď. A brata se hra. No tak jde incest. Ne, když jde bracha se hra doma. Pojď to pojď. Pojď. Ty vole, ty jsi tak prav. No, słuchaj. Dej mi to. Oni jsem si odsłuchal. Aha. Beto. Jsi chytrý.